Ahoj, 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 takže tady zase Kamil a chtěl bych určitě zjistit na svém novém zřízeném kanále, jak už jsem říkal tady na tom kanále, jak už jsem říkal v mých předchozích kanálech, říkám to proto, aby lidi věděli, že už jsem točil, jo, nechci se tady nějak vytávat, že jsem točil to, co jsem točil, nikdy to nebylo pevnou úroveň, ale měl jsem skupinu fanoušků, kteří mě sledovali, těm jsem vděčný, doufám, že mě budou sledovat i tady. Jo, jak už jsem říkal, ty důvody, proč točím zase tady a jak točím tady na tom kanále a proč jsem tady na tom kanále, proč jsem jenom na YouTube, proč nejsem i na Instagramu. Jo, všechno jsem to říkal, takže asi takhle, sami víte, že já něco řeknu třeba v 5 videích, aby to všem bylo jasný, protože ty, co mi sledovali a volali mi po telefonu, tak byli docela inteligentní lidi, jo, vlastně, já už to nechci rozebírat, to je jedno. Tohle video bych chtěl říct spíš, že je důležitý vědět, jo, pro ty, co mě dřív neznali, že ano, to, že jsem prorokem, to se můžete dovědět na předchozí kanálek, můžete se to vědět, si pustíte bývalé záznamy z Instagramu, jo, můžete to vědět všelijak, ale to, že jsem boxer, jo, to taky byste zjistili v těch videích, že jsem bývalý boxer, bývalý mistr lehkováhových kategorií od muší až po super velkou váhu, že jsem byl v 70., 80., 90. až v roce 2007 nepoložitelný mistr, že ten, kdo mě zná, tak ví, že 20 už mi dávno není, i když tak na to vypadám, takže ví, že už jsem, no na to tak vypadám docela stazec, no stazec, no stazec, já stazec neříkám, mladěši by se to řekli, no jako, takže jo, jsem trošku za středníma letmama, jo, jak říkám, celý život dělám všechno pro to, abych vypadal stále mladý. Jak říkám, já nejsem člověk, jsem prorok, takže umím udržet tvář mladistvou až do skonání, s tím nemám problém. Jo, a důležitá věc je zase říct, že třeba záchodový WC blok není zas tak odvětvým sounužním věcem WC zvonu.